Zdravím! Vítejte u dalšího dílu z naší série Písničky s kytarou. Jestli jste velký znalec písniček, hlavně těch cizích, tak byste určitě tuhle písničku měli poznat. Je to od Ellie Goulding, Barn, ne, píše se to B-U-R-N, to je ne. Takže je to jednoduchý, jsou to 4 akordy. A-mol, C-dur, E-mol, G-dur. Je to jednodušší, nejdřív vybrnkávání a pak přejdění po strunách. Takže nejdřív si ukážeme levou ruku. Takže, jak jsem říkal, akordy A, mol, takhle, pardon, si s tím klepu nějak, tak, jak jsem říkal, A, mol, C, dur, E, mol, G, dur. Jo, takže, vždycky, jestli umíte vybrnkávat, tak byste měli vědět, že třeba, tak ukážu, že struna akord G se hraje vrchní 3 a velké E. Třeba D, tak to se hrajou 3 a D, struna D. A zase struna a vrchní. Třeba kdybych hrál D normálně a hrál s jinou strunou, nebo tak to zní divně, ale takhle. Jo, takže to je úplně jiný a hezčí. Takže my budeme hrát E-mol se strunou a vrchníma 3. Pod nima. Takže budeme hrát strunu A vrchní 3. Ale my nebudeme hrát vrchní 3, budeme hrát jenom vrchní 2. Vypadá to asi takhle. Ke struně A-mol. K akordu A budeme hrát tak a nebudeme hrát tyto 3, ale pouze tyto 2. G a neboli B. H a B. Sakra, tyjo, já jsem dneska jak blbec. Takže tak. Takže struna A, struna G, struna H, neboli B. Jo. Pak bude C, to se hraje stejně. E-mol, to se hrajou pořád ty stejný 2, vrchní, a struna E. A G, to se hraje stejně. Takže, jakoby když ty 4 akordy si rozdělíme na 2 a 2, takže ty první 2 akordy se hrajou se strunou A další 2 akordy se hrajou se strunou E. Tada! Takže E-mol. Takže takhle. A další akord C, dur. E-mol. G-mol. G-dur, pardon. Jo. E-mol, A-mol.
Zavostřej. No to je jedno. Takže měli byste se to naučit. A pak ty to samý prostě. Takže ani levou ruku snad ukazovat nebudu, protože to jsou jedny z nejzákladnějších akordů, když hrajete na kytaru. A když je vědět nebudete, tak si prostě na Google obrázky napíšete ten akord. A je to, tam se vám to ukáže. Já to taky tak dělám. To těžší. Pšt. Je to lehčí někdy. No, dobře. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát asi like, si pište, odběr a jestli byste chtěli nějakou písničku na přání, nebo prostě chcete hrát, nebo hrajete na kytaru a neumíte zahrát tu písničku a chcete se ji naučit, tak mě určitě napište do komentářů. Do komentářů mi to můžete napsat, jakou písničku byste chtěli. Takže like, odběr, komentář. Takže, pardon. Like, odběr, komentář. Tohle ty 3. Yep. Takže. A pokud se vám video nelíbilo, tak si naserte. Jo, protože mě už žádný písničky nenapadají. Jo, nenapadají. Pak se nedivte, že hraju takovýhle ne kraviny, ale prostě písničky, které asi moc lidí nehrajou. Takže to je jedno, já se s váma loučím a maňána. Jo, pardon, takže ještě budete mít v popisku videa můj Skype a Facebook. Ahoj.